A ten Ty foťák. Co to bude? To je mentos, to je vlastně jak vidět. To ale nestačí ty fotky zpátky a to si nalitej. Ne. No. Ten už tam je klidně vyfočený. To nevadí. A ty si zavolám. Jo, to je vlastně. Mentos. To máš viděl nebo co? To měl pustit na počítači, že jo? Já nevím. Já to mám pustit. Mentos. Nepřehrát, dostavit. Neměl s tím. Proč? Ale ty ne. To říkám jí. Aha. Dva klepe obraz.